úterý 22. září se v rámci Evropského týdne mobility uskutečnil ve Štětí veletrh volnočasových aktivit. Přímo na Mezinárodní den bez aut tak byla na pěší zóně Novém a Husově náměstí přichystána pestrá nabídka aktivit pro smysluplné využití volného času ve Štětí. Svou činnost zde prezentovala řada organizací, spolků, klubů či zájmových kroužků. Letošní veletrh volnočasových aktivit ale trochu poznamenala pandemická situace a tak se nekonaly původní ranní návštěvy škol. Děti i dospělí se však přišli podívat na odpolední prezentace. Počasí se nám dnes vydařilo a veřejnost si sem cestu našla, za což jsme velice rádi. Zájemci se mohli na veletrhu volnočasových aktivit podívat a obrat se s dotazy na tuláky, skauty, Fire Rescue, Český červený kříž, hasiče a zdravotní tým hasičů Štětí, Klub českých turistů, Dům dětí a mládeže, oddíl kanoistiky SK Štětí, Skateboard Štětí, Otevřený klub mládeže, Klub plastikových modelářů, Organizace naděje, Retro Štětí i teprve nedávno vzniklý technický klub. Nechyběl ani doprovodný program v režii Jana Jilka, jako freestyleová show, workshopy či soutěže. Můžu se tě zeptat, už jsi tady něco vyzkoušel? Jo. A co jsi vyzkoušel, co se ti nejvíc? Vyzkoušel jsem si autíčka, to se mi nejvíc líbilo. Nejvíc se mi líbilo, když jsme dělali ty panáčky, když jsme si je barvili. Nabarvil jsem si vojáka. U zdravotníků je takový průběh, že běháte takhle dokola různě, tam jsou pak zepy, 10 zepů, pak dvakrát vyskočit, pak dvakrát lesknete, párkrát se otočíte a jste v cíli a dostanete něco. Zkouším si resuscitaci. A je to těžký? Je to těžký. Propojím si ruce a dám si to takhle mezi bradavky. Evropský týden mobility pořádá ve Štětí každoročně Zdravé město Štětí a místní agenda 21. A kromě veletrhu volnočasových aktivit proběhly letos třeba také výlety s klubem českých turistů, den otevřených dveří v Loděnici či pochod podzimním městem se skauty.